Vítejte lidi u dnešního videa. V dnešním videu si tu jdu vyzvednout, tak si jdu vyzvednout takovýto dinovačko. Mám 785 korun a stojí snad 750 asi. Nějak tak. Je super. Se nemůžu dočkat. Buď můžu mít tuhle vzácnou, nebo tuhle taky vzácnou, ta byla hodně vzácná, myslím. Tady to večko, nebudu to vycáhat. Já se těším. Ten T-Rex je hodně vzácný, legendární, jo. Mně to jedno, koho budu mít, ale nikdy v životě jsem neměla vzácnýho. Jenom tuhle pandu, ta je hodně taky, nebo hodně vzácná, ta je vzácná. Taky, mezi ně hodně patří. Mám 4 opičky, takže doufám, že až budou všechny dobře vycvičený a starý na to dost, takže si udělám jednu svítivou velkou. A, mečko. To je cute. Tak jo, jdu se o něj starat. OK, chce to jít kempovat, tady vidíte. Chce to spát a kempovat, takže ty dvě věci udělám hned teď. OK, takže jsme tu. Sakra. Dáme ho, ježiš, tak tady už někdo spí, dobře. Tak ho dáme spinkat. Tak. Ono to strašně pomalu trvá, teda strašně rychle trvá do té dospělosti, než jako vypije, že to už je to škoukněme se a tady je unečet a už to má takhle kousíček, už to má za sebou. Tak jo, chce to pít. Tak to dáme napít. OK, takže jak můžete vidět, já nejsem princezna, ale královna a tady je nějaká princezna, takže my jsme kamarádky, dala jsem si ji do friendu, no ale to vás teď nezajímá. Vidíte, už to má za sebou půlku, fakt jenom půlku. Yes! Chce to jít vysprchovat, tak se jdeme sprchnout. OK, jdu jet tam, kde mám dům. OK, tak už se sprchuje a chce to ještě do školy. To už myslím, že by mohlo být hotový, protože je tak v půlce. Vidíte, teď je to ve 3/4 a to je tak strašně rychlý. A ta škola to už možná bude hotovej. A já jdu zjistit, proč jako... A takhle, tak. Dobrý. A já jdu tady do školy. A už to bude. Uhníme z cesty. Tak. Dobře, trochu jsem nabourala, to nepapírám. Řidičák nemám, ale to je jedno. OK, chce to ještě k doktorovi, ale teď to půjde dělat nějaký trik. Dobře, nepůjde to dělat nějaký trik, protože je ještě mladý. Někdo má žížu. OK. Blablabla, hotovo, napij se. Dělej, pij. Vidíš, už jenom kousíček. Tak jsme ve škole pořád. Ne, já jsem vyskočila ze školy. Čekaj, ne. Tak už to doděláme tu školu. Tak dělej, načíst, ne? Jo. Co to bude? T-Rex! Oh my god, já mám T-Rexe! Pane bože, já mám T-Rexe! To je nejvzácnějšího, bože můj! Já mám T-Rexe! Jsem nevěděla, ty vody. A to je můj T-Rexík, tak ten je cutie. Já mám T-Rexe, to jsem nevěděla, já mám synu. Je špatně. Já mám T-Rexíka. Ten je strašně mega vzácný, já vám to schválně ukážu, ale nechci peníze. Můj T-Rexík. Jo, já jsem za to strašnou radost, ale já jsem to nečekala. Já vím, že je to prostě jenom hra, ale já jsem strašně ráda. Mám vzácný normálně. Aha, tady už někdo je. Ne. Nebudu vám dát svůj T-Rexe. Tak, vezme si jablko. A počkej, myslím, že zvířata nepotřebujeme jablko. To je jedno. Tak jo, jablko mu teda vůbec nepomohlo. Dobře. Hej, já si nechci sednout.
Ale on už nepotřebuje. No tak jo, jdeme ven. Jdeme.